Přesto, pan Pepa, přesto tý první prokurista pražského pivovaru. Pepina Poprdělová, pana Víla Pana. Parkem promenádou. Pojednou počalo prudce pršeti. Pepa přijedl panu pěkně prostřednému pokoji. Pikulík přinesl paně pěkně prohlazenou perlu Pepovi pivo. Pano Pepínko, pojďte prcat, povídá Pepa. Přehl panu Pepínku přes pelest postele, poslív prst počal prudce přežití paně poprdeli. Tak nevíře. A to jste slyšeli už. Ty dobytko. Já už se znám. A on se odhaluje, tak jako nikdo neznáme. Ale Vančur vás kluci naučím, to slibuju.